Když jsem se stala předsedkyní Poslanecké sněmovny v loňském roce, tak mi byl zaslán dopis pánů starostů z Kravař a z České Třebové, na které se obrátili děti jejich základních škol s žádostí, aby pan starosta zařídil, neboť ty děti zhlédly dokumenty o činech Sira Nikolase Wintona, byly s nimi seznámeny, diskutovali nad těmito otázkami naší historie ve školách. A pohnulo je to natolik čin tohoto muže, který zachránil z válečného tehdejšího Československa 669 dětí, a pohnul je tento čin natolik, že děti oslovili de facto mě jako jednoho z těch, kteří mohou podat návrh na udělení Nobelovy ceny míru. Možná někteří z vás jste byli na té tiskové konferenci, kterou jsem tady v září, jestli se nemýlím, loňského roku pořádala, a přivedla jsem právě tyhle ty děti, aby vás seznámili se svým záměrem. Vzhledem k tomu ale, že tyto návrhy lze podávat výboru pro udělení Nobelovy ceny vždy do konce ledna, tak vlastně v tom červnu minulého roku už ta šance z mé strany nebyla, proto jsme si slíbili vzájemně s těmi dětmi, že tak učiním poté, kdy reálně tu šanci k podání této žádosti budu mít. Což jsem tedy učinila. V dokumentech, které jsem vám také nechala, máte tu žádost, která je z 19. ledna letošního roku, ale protože jsem si říkala, že by bylo dobré získat také podporu pro tuto nominaci z jiných stran, tak jsem oslovila také předsedu izraelského Knesetu, předsedu dolní komory britského parlamentu se žádostí, aby se ke mně přidali, nebo těchto zemí se výsostně toto téma dotýká. Dostala jsem kladnou odpověď od předsedy Knesetu s tím, že velmi podporuje tuto nominaci, přidává se k ní a považuji ji za nesmírně důležitou. Obdobnou podporu jsem získala také z britského parlamentu s tím, že předsedovi dolní komory není umožněno samostatně tento akt učinit, ale že rozhodně se k této snaze svou podporou přidává. Pak nastalo to, že samozřejmě jsme všichni s různou intenzitou vnímali celý ten příběh Sira Nikolase Wintona. Viděli jsme dokumenty, které pan režisér Mináč natočil už v minulosti, a uskutečnila se premiéra zatím jeho posledního dokumentu hraného, jestli to tak mohu nazvat, nedávno za účasti Sira Nikolase Wintona. Mnozí z vás tam jistě byli. Ten film má v sobě základní poselství k nám, současným dospělým, ale zejména k mladé generaci. A já jsem byla velmi ráda, že jsem mohla po tomto filmu jednak se osobně se Sirem Nikolasem Wintonem setkat. Předala jsem mu jménem Poslanecké sněmovny poděkování za jeho skutek v roce 1938-1939, kterým zachránil děti z tehdejšího Československa. Předala jsem mu pamětní list a též zlatou medaili pamětní s vyobrazením Karla IV. Tady, jestli by vás to zajímalo, tak zde je Sir Nicholas Winton s touto pamětní mincí, kterou jsem mu předávala. Tady je druhá fotografie z tohoto setkání. Po tom filmu jsem hned druhý den jela na přednášku do Chrudimi pravidelnou, které dělávám na téma legislativní proces, a tam jsme se dostali i k tomuto tématu. Musím říci, že jsem je vnímala toto téma jako daleko silnější, než to, s kterým jsem tam původně přijela, a po diskuzi právě s těmito studenty jsem se rozhodla, že napíšu dopis panu ministru školství Dobešovi a vyzvu ho k tomu, aby právě tento film zařadil do nějakého projektu, do výukového programu pro studenty středních, možná i základních škol, protože se domnívám, že jak v rámci předmětu základy společenských věd či občanská nauka, historie, dějepis, je ten film naprosto úžasným dokumentem, který dokáže ve velmi krátkém čase, ale naprosto sdělným způsobem, jasným, srozumitelným způsobem představit mladé generaci to, co znamenala období nástupu fašismu také pro naši zemi a zejména osudy našich židovských spoluobčanů.
Takže to byl další krok tedy v této historii a potom jsem se spojila ještě s panem režisérem Mináčem, protože jsem si říkala, že nic nesmí zůstat na půl cesty, že dopis na ministerstvo je jedna věc, ale že prostě to chce uchopit nějak komplexně a proto dovolte, abych nyní předala tedy slovo panu režisérovi Matěji Mináčovi, tvůrci o něch dokumentů o Siru Nikolasi Wintonovi, aby teď už v téhleté části vás seznámil blíže s tím projektem, který on vymyslel. Tak ja sa hrozne chcem pani predsedkyni poďakovať, pretože vlastne vďaka jej iniciatíve som tu dneska a vlastne o tom projekte rozmýšľame, o vzdelávacom projekte, ktorý by sa realizoval v celej Českej republike a pod ktorým by ste bola taká láskavá a udelila vašu záštitu. A tento projekt, ten film a ten čin, skutok Nikolasa Wintona má pre dnešnú mladú súčasnú generáciu neobyčajnú silu v tom, že oni sa projektujú do tých hrdinov a prežívajú veľmi intenzívne tieto osudy a prežívajú ale aj ten fakt, že všetky tie Wintonové deti vlastne sa cítia za tú svoju záchranu nejako, že musia si tu ju zaslúžiť a pracujú každý v nejakej charitatívnej organizácii a oni pod vplyvom vlastne toho nesmierne nahromadeného vlastne takej tej ľudskosti, ktorý sa z toho príbehu ozýva, tak mladí ľudia na celom svete začali konať ako dobré skutky. Pre Českú republiku a pre možnosť urobiť tu na vzdelávací projekt je to obrovská výzva, pretože v Českej republike, na rozdiel od západnej Európy, USA a Kanady, neexistuje vlastne výuka toho, že deti v rámci svojej školnej výuky absolvujú určitý počet hodín v rámci etiky, robením nejakých charitatívnych projektov, že sa na tom zúčastňujú. A tento aspekt sa nám spoločne zdá ako veľmi dôležitý, pretože tá generácia môže vlastne táto súčasná, keď takýmto niečím môžu prejsť, tak môže to vlastne mať na nich na celý život nejaký vplyv, ako tým, že nejako aktívne sa zapoja do robenia ako dobrých skutkov. Takže my sme vlastne by chceli spustiť od septembra tohto roku dvojročný projekt, kde by sme študentom ukázali vlastne cez rôzne webové stránky knižku o tom a cez samotnú projekciu a následných diskusí a deti, ktoré by sa mohli zúčastniť vlastne robenia tých dobrých skutkov alebo hľadania Wintonových detí, tak akože by boli detektívy alebo písania o osudoch Wintonových detí, ktorých poznáme, ale ktoré sú ešte není zaznamenané, že by to mohla byť proste pre českých školákov od veku 10 rokov až po univerzity ako veľmi ako niečo podnetné a zaujímavé. Takže o tej konkretizácii a ako to vlastne budeme robiť, to je vlastne teraz ako v tých úplne prvých ako prípravách, ale ten príbeh má v sebe, my to voláme Wintonov vírus dobra a ľudia sa nakazia nejako tým vírom a chcú niečo dobré vykonať a my proste chceme aj tých dôležitých ľudí, ktorí by nám s tým mohli s tým projektom pomôcť, najprv týmto projektom nakaziť a potom, aby nám pomohli nakaziť tú českú, v úvodzovkách, tú českú mládež. Pretože je tu jeden veľmi ako zaujímavý aspekt, že Sir Nicholas Winton oslaví 19. mája vlastne svoje 102 narodeniny a
tá skutočnosť, že je tu medzi nami a že tie deti sa môžu aj priamo na neho obracať a ukázať mu výsledky tej jeho činnosti, by proste môže byť pre nich veľkým podnetom.